Superdomino uvádí. Koukej z vajíčka, už klube se ven hlavička. Malá šedá, to neuvěří nikdo z vás. Má být jak sluníčko, žlutou barvou na tričko. Věci se však dějí, všichni se mu smějí. Malé šedé, moudré kačátko, nebuď smutné, svět se opravdu jen tváří, že je zlý. Malé šedé, jako koťátko, není nutné ztrácet víru, vždyť celý, celý dvůr je má rád. Pudlík či šedá myš, kterou v díře nevidíš, tohle věru neuhodne nikdo z vás. Když kreslili ho na papír, bylo jako netopír, takže diváčku překvap nás, že ukáže nám jenom čas. Malé šedé, moudré kačátko, nebuď smutné, svět se opravdu jen tváří, že je zlý. Malé šedé, jako koťátko, není nutné ztrácet víru, vždyť celý dvůr tě má rád. Vyklubalo se z vejce. Já už se moc těším na příběh, který nám budeš vyprávět, pane M. Dovíme, že bude strašitelný. Poslyš, cumlíku, nejmenuji se pan M, ale Magnus. A nebude to příběh, ale pohádka, ta nejkrásnější na světě. Mám rád tři mušketýry, všechny čtyři. Neumíš počítat do tří? A navíc to je robána, žádná pohádka, bude to o popelce. Nebuď tak ošklivý, chytrolínku, ani ty nemáš pravdu. Nebude to o popelce, ale o ošklivém malém káčátku, je to hezká pohádka. Tak prýmá, ošklivé malé káčátko, to se mi líbí, mám rád káčátka. Tedy dobrá, začneme. Počkejte. Červená hopka jde zase pozdě, ty jsi nepolepšitelná. Musela jsem přirovnat ořechy, pane M, aby nesplecnil. Nemůžete už konečně přestat s tím, pane M. Jmenuji se Magnus a jsem největší vypravěč pohádek na světě. O tom si musíme vážně promluvit. Když s tím panem M nepřestanete, tak nebudu vyprávět a to by byla právě u ošklivého kačátka velká škoda. Jestli je to pohádka o té holce, co sní jablko a pak usne jako špalek, tak to už znám. Přestaň mě ničit nervy, troubo. To, co si myslíš, je šípková růženka. Je o kachnách? Je o trpaslících, ty hloupý krtku, a drž už zobák. Zobák, tak vidíš. Co má zobák společného se sněhurkou, ty hloupý tupý krtku? Pane M, chytrolín mi řekl, že jsem hloupý tupý krtek a to mě uráží. Stáv mě, ty hloupý krtku, pan M nechce, abychom mu říkali pane M. A když panu M nepřestaneme říkat pane M, tak neuslyšíme, jak se to káčátko vyklubalo z vejce. Tím to všechno začalo. Káče se vyklubalo z vejce. O tom jsem chtěl začít vyprávět, ale vy mě nepustíte ke slovu. Něco tomu však předcházelo a otázka zní, jak se vejce dostalo ke kachním rodičům. Chcete to slyšet? Pane M. Magnusy, nebo jak se to vlastně jmenuješ, tak už vyprávně nenapínej nás, to se nedá vydržet. Začalo to jedné studené, ponuré a nevlídné zimní noci. Za bouře a blesku a rachotu hromu, to zní opravdu strašidelně. Mohl by si konečně zvlknout? Toho dne bouře sice nebyla, ale foukal silný vítr. Jako předzvěst následujících děsivých událostí, bylo to opravdu hrozné. V lese bylo ticho. Slyšet byl jen děsivý hukot větru. Tu se náhle objevil hrozivý stín a vše živé před ním hrůze prchal. Ta strašná postava měla v úmyslu spáchat zločin. Ukrást vejce z jednoho hnízda na břehu jezera. To byla ta tajemná postava, pane M.
lasička. Jaká hrůza! A ze všech vajec si ta lasička vybrala právě to s puštulým kamenem. Obohé vajíčko! Ale právě když se lasička chystala vejce s chutí pozdřít, silný poryt větru schodil na větvi spícího hada. Ten spadl dolů přímo na lasičku a té vypadlo vejce z ruky. Ale pak se stalo něco ještě hroznějšího. Ti dva se o to vejce pohádali, protože ho každý chtěl sežrat sám. Ubohé káčátko už nikdy se z vajíčka nevyklube. Byl to tuhý boj a vejce letalo vzduchem sem a tam. Přitom se ovšem mohlo snadno rozbít. No jo, po dlouhém sem a tam skončilo vejce nakonec v rukách lasičky. Moje, moje. A lasička si ho odnesla do své chýše, aby si tam na něm v klidu a s chutí pochutnala. Můžeš mi prozradit, co si celou dobu dělal, ty lenochu? Nic. Jsi nervózní, chytrý, něco přede mnou tajíš, ale to bych ti neradil, ty nemůžeš být chytřejší než já. Nepokoušej se mě přechytračit, chytrý, nebo tě. Já opravdu nic netajím, velmi chytrý, to bych si nedovolil, to přísahám. Na chytračení nemáš hlavu, důkazem je tvoje čepice. A tohle neříkej, tu čepici mám proto, abych si ohřál studené ruce. Ta hůčka je už dlouho hanbou našeho stavu, zahoď konečně tu hroznou věc. To snad ne. Ne, ticho. No a co? A o tom to je. Proto si ty jenom chytrý, ale já velmi chytrý. Pak napni své uši. Abych slyšel, jak mi kručí vřiš, jak tomu uši nepotřebuji. Slyšíš ho? Ne. To jsem čekal. To si celíte, co pak neslyšíš, jak hučí vítr? Pořád ti nic nenapadá. No jistě, můžeme zatopit v krbu, zapálit svíčky, poslouchat hudbu a udělat si hezký večer. Když hučí vítr, není slyšet nic jiného, půjdeme do statku. Snad si nemyslíš, že si to chci rozdat s hlídacími psy? Co se to s tebou děje? Co ten náhlý smysl pro domácnost? Odkdy dáváš polštáře i na židle, co? Ale vždyť to znáš, někdy stačí maličkost a domov je hned útulný. Tohle na mě neskoušej, já ti nevěřím. Chytrý, ty máš něco za lubem. Velmi chytrý, ten tvůj nápad se mi sice moc nezamlouvá, ale budíš, půjdeme do statku. Máš nějaký plán nebo tak něco? Jaký plán? Chytneme si kachničku, sežereme ji a budeme mít... plné žaludky. Ha, dobrý nápad, šéfe, ty se postaráš o hejno a já sežeru vejce. Ano, to zní dobře. Promiň, velmi chytrý, ale málem si sedl na moji oblíbenou čepici a pomačkal ji a ty víš, že k ní mám citový vztah. Přestaň plácat nesmysly, ty troubo, koho teď zajímá tvoje čepice? Pojď už, musíme jít, statek nám leží u nohou, stačí už jen plenit. Ano, ale řadu let už tam mají psi, kteří mají všechno pod kontrolou. A já ti zase řadu let říkám, abys nosil cylindr a ne tu pitomou hučku. Zautočíme. Počkáme, až zaleze ten modrý pinč. Dobře, šéfe. Stávej, tam venku je psí zima. Jsi na řadě, jdi na obchůzku. Ha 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 ha!
Co to bylo? Nebylo domluveno, že ty hlídáš u monitoru, zatímco budu na obchůzce. A to jsem udělal. Čmuch Alfred, drží své slovo. A Čmuch Jürgen říká, že lžeš. Co hledáš ty ledničce, Čmuchale? Na to si můžeš odpovědět sám, Frede. Ty jsi super trouba. Musíš si vědět na tu kameru, každý tě pozná. Nás přece všichni znají. Právě proto problém. Došlo ti. Jo, mají kamery. To vím, mám ji také. Smím se zazvat? Dnes je neuvěřitelný klid. Čemu se tak divíš, všichni ještě spí? Ale čeho je moc, toho je příliš. To je ale vůně. Kterou se žereme nejdřív, tuhle nebo tu naproti? Dělej si, co chceš, tohle je tvoje věc. Hlavně nedělej kravál jako posledně. Bez obav, já budu lasičkařit jako myška. Chci říct, že budu lasička tichá jako myška. Tohle a tohle. Když mě někdo vzbudí, tak já. Karuso! Dej ruce pryč od mé snoubenky! Ne, to není tak, jak to vypadá. Moje snoubenka není žádná poběhlice, moje snoubenka je dáma! Tohle nebudou golfisté. Máš moc dlouhé uši, nikdo tady není. To vypadá na lasičku. Budeme krásně zlí. No tak, jdeme. No. Ano, všechny. Vezme mě s tebou. Ještě tohle. Lasičko! Můj nos říká, že tu jsou lasičky. Není nad dobře mířenou ránu do zadku. Ano, úžasná trefa. Zrovna dnes v noci. Hlavně, že to dobře dopadlo. Zítřek je náš velký den. Naše káčátka se vyklubou. A jak budou asi vypadat? Moc se na ně těším. Musíš na ně dávat pozor. Ach, má drahá, budou krásné po své mamince. Ach, můj drahý, budou jistě chytré po svém tatínkovi. Třeba mě budou podobné. Ano, jistě, a budou žluté. Dveře zavři tiše. Ano.
Nezdržuj, Čmuchale, máme spoustu práce. Strašný Fred, prosím pěkně. Aha, nepředvádej se. Dnes večer to byl kolosální úspěch. Cože? Vždyť nemáme ani ohryzanou kuřecí kost. Ale přežili jsme, to je málo. Jo, a co můj zadek? Nemůže bolet víc než ten můj. Ale ano, ten můj je mnohem citlivější než ten tvůj. A po této tmavé neblídné noci vyšlo ráno slunce a zářilo jasněji než kdykoliv předtím. Ano, to ví, ale také ví, že se narodí za velmi podivných okolností. A jak vzrušující. Vstávej, Karuzo, probuď se. Netušil jsem, že umím takhle létat. Zase si zaspal, už je 8. No jo, to ten budík. Vstávej, má drahá. Jak sladké. Už brzy uvidíme naše malé dětičky. Ach ty má, ze všech nejdražší budou nejkrásnější na celém světě. Pozor, prosím, první vejce puká. Ten, kdo se vyklube jako první, ten bývá nejchytřejší, to vám říkám, jakože se Karuzo jmenuji. Halo. Oho. Mami! Ty můj maličký, zlatí. Ticho, netlačit se, neboť právě přichází číslo 2. Nechci nic říkat, ale ten kluk je mi podobný. Ano, můj drahý. Pozor, právě se klube číslo 3. Ano. Taky, mami? Jak je krásné. Prosím o pozornost pro číslo 4. Mami, tati. Jsou snad hezčí než ty moje. Už zbývá jen jedno. To je úžasné, ještě přijde páče. Co pro tebe? Jenom klid, všechno dobré chce svůj čas, že ano? Zachovejte klid, jen žádnou paniku. Chovejte se tiše, jinak si ten drobeček hned po narození pomyslí o našem statku. Bůh ví co? No tak s tím nebudou ještě problémy. Já jsem tak strašně nervózní. Podívejte, už se proklopalo. Ještě chvilku. Jestli bude také tak sladké, jako ty předtím. Halo. Ahoj, ty jsi můj táta. Ne, maličky. Hele, to je ošklivé. Mami? Tati? Mami? Tati? Mami? Tati? Mami? Ty jsi moje maminka? Ano. To jsem rád, že jsem vás konečně našel a vy asi budete moji bráškové, je to tak? A my jí pořídíme rodinné foto. Prosím, úsměv. Tato událost je v životě nesmírně důležitá a proto je nutné ji zaznamenat, ale ten, kdo o to nestojí, ať to raději nedělá. Řekněte sír. Sír. Půjčíš mi to? Já to také umím. Radši půjdeme. A co naše oslava? Muší se. Gratulujeme k přírůstku. Nejsou na něm svíčky, nevěděli jsme, kolik jich bude. Vám to připadá vtipné? Ze mě si blázny dělat nebudete. Zdá se, že je rozlobená. Ne, to nemyslím. Matky takové bývají, když se dívejte. Oh,
To byl začátek. Tak se to káčátko dostalo do selského dvora. Zajímavé, že? A jak to bylo dál? Oženilo se s princeznou? V téhle pohádce žádné princezny nejsou, trouba. To je škoda. Přestaně štvát s princeznou. Asi bude lepší, když si to necháme na zítra. Dnes je už stejně pozdě. Až zítra, to je moc dlouho. Já bych děsně rád věděl, co bylo dál. Ano, já také. Prosím, prosím, nenapínej nás. No dobrá, prozradím vám něco málo z toho, o čem vám budu vyprávět. Pochopitelně se malé káčátko musí hodně učit. Musí se vyznat v lese i na statku. Káčátko zažije ještě mnohá zklamání, ale také napínavá dobrodružství. O tom vám budu vyprávět až. A toho káčátka je mi moc líto, všichni se mu posmívají. To ošklivé káčátko musí mít přece každý rád. Přátelé, život se skládá z hezkých a méně hezkých okamžiků. A i když to káčátko nemělo zpočátku vůbec lehké, jednou bude šťastné, že potkalo mě Magnuse, největšího vypravěče pohádek na celém světě. Samozřejmě, a co jsi smyslel? Já nevím, no, vlastně jsem myslel, že ty je jenom vyprávíš. Já jsem tam taky. Já taky. A já taky. Kačátko, ty malé šedé kačátko, budeš krásné zakrátko, tak buď na sebe pyšné. Vždyť spoustu kamarádů máš a každý má tě rád. Jsi moudré a silné, zvláštní i pilné. Kačátko, ty malé šedé kačátko, budeš krásné zakrátko, tak nebuď víc už smutné, vždyť život není až tak zlý.